Poprvé! Ahoj, jsem sám a jsem ze 4. ročníku. Ahoj, jsem Tereza, jsem ze 4. No. Ahoj, jsem Lucka, chodím do 4. ročníku. Ahoj. Jo, jmenuji se Lucka. Ahoj, jsem sám a jsem ze 4. ročníku. Ahoj, jsem Tereza a chodím do 4. Ahoj, jsem Lucka, chodím do 4. ročníku. Ahoj, jmenuji se Lenka, chodím do... Ahoj, jmenuji se Lenka, chodím do 4. ročníku. Ahoj, já jsem Eva, chodím do 4. ročníku. Lukáši, kde jsi? Ty pojď dělej! Ahoj. Jsem Lukáš a chodím do 4. ročníku. Ahoj, já jsem Petra, chodím do 4. ročníku. Ahoj, já jsem Verča a jsem ze 4. ročníku. Ahoj, jsem Zuzka, chodím do 4. ročníku. Ahoj, já jsem Káďa, chodím do 4. ročníku. Další. Jdu do prdele, to nejde. Ahoj, jmenuji se Markéta, chodím do 4. ročníku. Ahoj, já jsem Ondra. Ahoj, jmenuji se Maria a chodím do 4. ročníku. Teď se v životě nebudu nesmát. Já natáčím a mluvím do toho. Ahoj, jmenuji se Dominika, chodím do 4. ročníku. Ano. Bublinátor zdržuje. Já to natáčím, Pájo. Dělej! Čekáme, ty píčo. Ahoj, jsem Pája. Počkej, Pája, co se pořádí? To je židla. Dělej, řekni to. Jsem Míša, chodím do 4. ročníku. Čau, já jsem Tina. Chodím do 4. ročníku. Třída 4.